Hej, zdravím všechny, mé jméno je Tomas a já vás vítám u dalšího videa na kanále Tomas Hraje. Vítejte u hry Life is Strange. Tady ta klidná hudba, kterou můžete momentálně slyšet, je hlavním soundtrackem v menu tady tý úžasný a... No, já vlastně nevím, jestli je úžasná a každopádně úžasně vypadající hry. Jestli nevíte, o co se jedná, tak já vám to ve zkratce shrnu. Jedná se o další adventuru s velice extrémním důrazem na příběh a tentokrát se nejedná o hru od studia Telltale Games, který už toho mají opravdu hodně, ale pozor, je to od studia Don't Not Games, nebo nějak tak, každopádně je to Don't Not. Vydavatelem je Square Enix, který zaručuje opravdu kvalitu her. Ty mají totiž na paškálu už něco jako například Metro Last Light, Hitman Absolution a nebo pokud se taky nemýlim, tak dokonce Saints Row. To znamená, že Telltale Games mají obrovskou konkurenci momentálně, protože Life is Strange vypadá opravdu úžasně. Life is Strange totiž disponuje jednou vlastností, kterou v podstatě žádná z adventur od Telltale Games ještě nemá. Můžeme převracet čas, respektive můžeme ho vracet. To je úžasná vlastnost a mě by hrozně zajímalo, jak to funguje, jestli se bude moct ten čas vracet kdykoliv si budeme chtít, a nebo jestli to prostě bude striktně daný, kdy ho vrátíme a tak dále a prostě změníme to rozhodnutí jako takový. Každopádně teda uvidíme, jak to bude vypadat. Nicméně je to epizodní hra, což je taky velice důležitý říct, což znamená, že to funguje jako u Telltale a hry, nebo respektive epizody budou vydávané v průběhu několika měsíců, přičemž těch epizod bude pro tady tu hru 5. Ta první epizoda stála 5 euro, další stojí samozřejmě taky dalších 5 euro a tak dále a tak dále. Dal se koupit dokonce nějaký balíček, tuším, že 25 euro nebo dokonce 20 euro, že to byla nějaká zlevněná cena pro celou hru, ale já jsem si prostě tím koupil jenom tu první epizodu, protože nevím samozřejmě, jaký bude zájem. Pokud byste tedy měli zájem o celou sérii z tady ty hry se natáčí mimochodem báječně, protože samozřejmě jsou to epizodní hry, takže dlouhý moc nejsou, ale samozřejmě dá se to natočit třeba na 5 dílů. A zkrátka dobře, vydává se to daleko líp než třeba nějaká 7 hodinová hra, kterou prostě musím natáčet dál v kuse. Tady to se natočí jednou, já to potom sestříhám a vydá se to nádherně. Každopádně, pokud byste teda měli zájem o další sérii, tentokrát ze hry Life is Strange, což je teda velice nadějně vypadající adventura, nezapomeňte dát like a po překročení 1000 lajků, tady tentokrát ta hranice bude o trošku vyšší než normálně, protože potřebuji vidět ten obrovský zájem, protože samozřejmě těch sérií by teď bylo celkem dost. Ačkoliv teda Call of Duty začíná už upadat a za 2 díly ho dokončíme, tak v pozadí by se to místo pro Life is Strange uvolnilo, ale zkrátka dobře, prostě po 1000 lajcích budeme v sérii pokračovat. Takže jediná informace, kterou bych ještě mohl říct takhle na začátek, je o češtině. O češtině prozatím nevím vůbec nic, neptal jsem se teda Toma, jestli neplánuje tady tu češtinu, teda respektive tady tu hru nějak očeštit, ale upřímně si myslím, že teďkon toho má taky celkem dost, očešťuje Game of Thrones, teďkon je na to úplně sám, protože ten kolega, který s ním češtinu dělá, tak má nějaký osobní potíže nebo co, to do toho teďkon nechci tahat. Každopádně, hra je teda v angličtině, já se to budu snažit překládat co nejlíp budu moc a asi je to všechno. Pojďme teda na novou hru. A jsem fakt hrozně zvědavý, co nás čeká. Tak, tady to je taková klasická Telltale věta, to znamená, že Life is Strange je příběh zasazený na našich rozhodnutích, který budou ten příběh velice upravovat. Kde to jsem? Co se děje? Tady ta hra má název Life is Strange, tudíž život je divnej a... Jo. Zdá se, že vůbec neví, jak se sem dostala, přesně tak. Je uvězněná v nějaký bouři, vůbec neví, jak se sem dostala, nebo o co se vlastně vůbec jedná. A... Vidí nějaký maják. Dobře. Takže... teda jako upřímně řečeno, tohle mi trošku připomíná začátek Alana Wakea, ale teda tady je ta... Jako, překvapilo mě to dost. Není to jako u Telltale, okamžitě můžeme hrát, což je fajn, ovládá se to samozřejmě VSD a potom myš. A jak říkám, připomíná mi to trošku Alana Wakea. Každopádně maják si myslí, že by mohlo být nějaký bezpečný místo, pokud se tam dostaneme, tak uvidíme. Nevím teda, jestli se dá shiftem nějak zrychlit, ale jo, jo, nějak zrychlujeme. Use mouse to move the camera, jasně, takže prostě myší můžeme pohybovat a to nám jakýmsi způsobem teda bude měnit pohled. Tak, tadyhle. Nic není, čím by se dala upravit nějaká interakce. Tak teda jdeme dál.
Na lavičce asi nic nebude. Sakra, to je divný! Viděli jste tu podivnost před náma? Holy shit. Do prdele. No? Oh. Ale ne. Ah, tak jo, zdá se... Aha. Tak jo, tak to byl jenom sen. Tak jo, teď se uklidňuje. Nevím teda, jak se hlavní postava jmenuje. Prozatím ji budeme říkat Joffie. Takže Joffie se teda uklidňuje. Byl to jenom sen. Říká, že je všechno v klidku, je ve svý tříně a tak dále a tak dále. Každopádně bylo to prý dost reálný. O, takže bylo jí divný, že neusnula a bylo to opravdu skoro jak reál. Takže, tak jo, teďkon se teda máme podívat... Takhle. Teďkon bychom se nějak měli podívat na tuhle fotku, ale jak sakra? Tak, levý tlačítko myši a... já bych se hrozně rád podíval, ale... Bože můj. Jako ono, je to sice sranda, ale já se tam nemůžu dostat s tou myší, já jsem úplně omezený. To je blbost. Ach jo. Look and release left mouse button to look at the photo. No tak jo. Jo takhle, jasně. Dobrý. Aha. Tak jo, takže tady tu fotku bychom teda měli ukázat Mr. Jeffersonovi, což je teda pravděpodobně náš učitel. A nevíme jak. Zvláštní. O, takže kamera. Takže podíváme se do foťáku. Můžeme si vzít celý... Tak jo, vyfotíme selfie. I can take a picture now. Takže jsme teda nejspíš... Tak jo. Takže my jsme Max, tak jo, nebudeme už teda Joffie, budeme Max. Zajímavý, zajímavý. Každopádně teda jsme v nějaký třídě, nebo ve škole, která se zabývá fotografií, nebo fotografie mám, prostě zkrátka, fotografická škola, panebože, proč to furt okecávám. Tak a... Since you've captured our interest and clearly wanted a conversation, can you please... Tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits. Ježišmarja. Wow, takže teďkon bychom teda měli odpovědět na otázku, kdo vůbec dal, kdo vůbec vytvořil, nebo kdo dal název tomu selfie. Ptáte se mě, nebo... To jsem věděla. Asi jsme to věděli, určitě. Věděli jsme to, ale teďkon jsme to zapomněli, přesně tak. Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes. Ah, to je nějaká šprtka, panebože. No, takže teďko mluví, že... Respektive říká, že nějaký Francouz udělal už portrét dříve sebe, což teda fungovalo jako selfie samozřejmě. Takže kamerou už teda selfie dělat nebudeme, ale máme tady tu fotku, no podívejte. Tak, co je tady dál? To je ta fotografie, to nechceme. A tohle je penál a tohle je nějaký, co to je, nějaký časopis nebo sešit. No tak podíváme se schválně do toho sešitu. A, jasně, takže to jsou zápisky. Předešlá stránka, panebože, to je textu. No tak jo, tak to si asi číst nebudeme, to se omlouvám, ale to fakt ne. Co je tady? Jasně, takže do toho sešítku si budeme teda zapisovat asi, jo, to jsou informace o všech lidech, takže to funguje jako nějaký, jako je například v Game of Thrones kodex, tak tohle je prostě veškerý to zapisování informací, co tady máme. Jasně, SMSky, my se můžeme dokonce dostat do telefonu. Zajímavý. SMSka. Kate, mám, Warren, anebo táta. Tak co táta? Have a very special 18th birthday. Jo, aha, takže nám teďko někdy bylo 18 a už jsme dospělí. To je zajímavé. Zvoní, díky bohu. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me.
No, takže my jsme asi takovej ten student, který ho to víceméně nezajímá, je tady asi z donucení, nebo těžko říct. Každopádně, teďkon máme zase volnou ruku a je tady nějaký zápisník, nebo tablet dokonce, tak tablet je zajímavější, že jo, jsme přece jenom. Jasně, tak jo. Tak jdeme zpátky, to není nějaké zajímavé. Teďkon uvidíme, co se tady dá dělat. Hele. Foto, to si můžeme vyfotit. Takže někdo plus Ember rovná se forever. No, to je někdo zaláskovaný. A pozor, dostali jsme achievement. Macro Eyes. Tak, tohle je nějaká studentka, nevím, jak se jmenuje. A hele, počítač. Photoshop. Tak jo, vylepšil tuto fotku na tohle, to je zajímavé. Tak jo, zkusíme si teda asi... Tyjo, hele, tamhle ten jí určitě balí, ty spolu něco mají. Tak, papírová količka, tak si můžeme... Ne, nevezmeme, ale můžeme se na ní podívat. Dear Kate, we love your... Porn video? Kate, jo. Panebože, kdo je Kate? Blackwell Academy. Jo, počkat, kde je Kate, kruci písek? Tadyhle jsou určitě... Kate. Tohle je Kate! Tak jo. Tohle je Kate! Je, yeah, Kate! Ty jsi dělala prej porno video. Hi, ona se prej vůbec nesměje, jsem si stihnul číst. I hope I didn't embarrass you, you seem quiet today. Zdáš se mi nějaká potichá, anebo doufám, že jsem tě nějak... Doufám, že tě nevyrušuju. No, nejdřív se jí omluvíme teda, jakože doufám, že vás nevyrušujeme. Paní Kate? It sucks to be dragged into the spotlight. Unless you're Victoria. She's got nothing on you, Max. Well, I should get going. Yeah, me too. Talk to you later. No, tak jo, tak to nebylo moc dlouhý. Prostě v podstatě jenom nějakou Victorii tady drbali. Tohle bude možná Victorie. Jasně, že jo. To je ta kráva šprtka. Tak, hele. To jsou ty, co tady spolu určitě něco pečou, tak zkusíme jeho přebrat. Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you. No, Victoria. Excuse us. Ah. Never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. Do I have to? I didn't have any time. I didn't have any time. Way too much homework. Přesně tak. Max, you're a better photographer than a liar. Now, I know it's a drag. Lepší fotografka než láska. But life won't wait for you to play catch up. You're young, the world is no, dobrý, takže snaží se nám teď promlouvat do duše, že v podstatě proč kašleme na tu školu a tak dále, že máme ještě budoucnost před sebou, tak ať prostě na tu školu nekašleme. Now, all you need is the courage to share your gift with others. Jasně. That's what separates the artist from the amateur. Takže on v nás vidí obrovský potenciál, ví, že jsme pravděpodobně kvalitní fotograf, ale vidí, že nás ta škola zároveň nebaví a jako, aby jsme ten svůj dar, ten svůj talent dokázali projevit, a prokázat ostatním. Ale hold, prostě to nějak nech vychází, no. Ježiš, co to je za špeknu. Asi nějaká učitelka, no i když nevypadá tak učitelka, další špekna. Ježiš, to je vtipný. Jo. Dobře, tak jo. Takže Square Enix, přesně tak, to je to, co jsem říkal, to je vydavatel tady té hry. Ten má na paškálu už opravdu spoustu kvalitních her, takže dáme si sluchátka, tudíž vypneme. Tohle je teda Don't Not Entertainment, tak se jmenujou. No, a je to tady. Life is Strange. Takže, hudba v uších, hlava vyčištěná a teďkon bychom měli teda do koupelny, kde si opláchneme obličej a tak nějak se dáme dokupy, aby jsme nevypadali jako totální loser, jak už bylo řečeno. Life is Strange. Epizoda 1, Crystalix. Tak, teďko ještě teda, kde je ta idiotská koupelna. Hele, tady je šikana. A oh, nevadí. Poster. A záchody tamhle. Oh, zaláskovaný svině. Tak, bathroom. To je to, kam potřebujeme jít. Tak, jdeme dovnitř. Dobrý, je tady prázdno. Nikdo nás nikde neuvidí. Zkrátka, dobře. Prostě máme svoji volnou ruku. Opět, výborně. Tak, co je tady to? Graffiti. Oh. Rachel Antra is a bitch. Takže, Rachel je děvka, nám to tady píše. No jo, no, tak škola, že jo.
Tak, tohle jsou, a tady se potom můžeme teda oplachnout, ale tady jsou ilumináti, no pozor, poster. Hele, tam zase něco píšou o Kate, tak to jsem schválně zajímavý. Kate twerks for God. Aha, dobře, takže tady všichni asi šikanujou tu Kate, nebo není moc oblíbená díky tomu, že je nějak tichá nebo něco. Doufám, že to nebudeme moc zabít. Ne, zabít, nemůže zapnout. Tak, dobrý. Dobře, takže ona si dokonce i pamatuje, jak to někdo z prdele zapnul. Takže dokonce prý měla nějaký vědecký kvíz nebo co, takže jí to vůbec nevadilo. No jo, no. Takže Max je prostě taková ta klasická studentka. Tak. Just relax. Stop torturing yourself. You have a gift. Přesně tak. Máme talent, máme dar. Fuck it. Oh, to jsou zajímavé věci toto. A motýlek. When a door closes, a window opens. Or something like that. Takže když se zavřou dveře, tak se otevře okno. Nebo něco takového. You don't get a photo op like this every day. Oh, jasně, takže tohle prej bude kvalitní fotka. A Kate Kate, Max vycítila velkou příležitost. Oh, where did that butterfly come from? Odkud vůbec přišel ten motýl, přesně tak. The blue wings are practically glowing. I can jo, že ty jeho křídla v podstatě zářej a tohle bude hodně zajímavá fotka. Ona říkala OP fotka, no, takže prostě nejkvalitnější fotka ze všech. Tak schválně, co jsme to vyfotili? O, počkat! Proč sakra leze kluk na holčičí záchody? Vez tak tady chce jenom. Jenom počítej do tří, aha, on se potřebuje... You own this school. If I wanted, on se teda k něčemu hecuje. Nějak se uklidňuje, k něčemu se hecuje. So what do you want? Ah, jasný. I hope you check the perimeter, as my step-ass would say. Now, tak jo, je to tady. Pozor. Oni to tady kontrolujou, aha, tak já jsem si myslel, že teda tady k něčemu má dojít, ale ona je spíš nasraná, že oni dluží nějaký prachy nebo co, za drogy nebo. Aha. Leave them out of this bitch. Jo, takže to nemrou kamarádi. Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? Aha. What are you doing? Come on, put that thing down. Don't ever tell me what to do. I'm so sick of people trying to control me. Dobře, takže on je prej nasraný z lidí, který se mu snaží říkat, co má dělat, protože ona mu říkala, ať to dá pryč. Ať... On je asi na drogách, jasný, no. Tak, a je to tady. On ji zastřelil. A pozor. Něco se děje. To je to, co právě tady ta hra... Čím je tady ta hra zvláštní? My můžeme vracet čas. Teda pravděpodobně to tak jasně. What the fuck? Aha, ale my jsme ho vrátili hodně. Jak se to mohlo stát? Byla jsem v koupelně. A on střelil tu holku. A najednou jsem se zase objevila tady. A už jsou tady zase ty keci. Jasně, takže tohle se nebyl, protože ona už tady to slyšela. To se prostě už jednou stalo. Jo, teďkon po ní hodí ten... Jasně. Teďkon to zazvoní, ten mobil. Je to tady! Tak, takže je to prostě reálný. A tohle se jí pravděpodobně stalo teda poprvé, protože je z toho úplně vedle. Dobře, takže jestli jsem se zbláznila, tak je to dost divný, protože se diví, jestli teda opravdu dokáže. Oh! Pane bože, no tak to je úžasný. My fakt můžeme kdykoliv vracet čas. Pravým tlačítkem ho můžeme vrátit. Máme teda na to nějakou sílu, ale... No podívejte na to. My fakt vracíme čas. Tak moment, zkusíme to vrátit až k tomu místu, kdy jsme si schodili ten foťák, třeba to vyjde. Jasně, určitě vyjde. Tak, parada. Opravdu jsme to zvládli. jsem lidský časový... wow, stroj času. Nijak se nevystraš a tak dále. Takže teďkon teda musíme vzít to selfie, jasně. Prostě musíme udělat to, co už se stalo. Jo. Když jsme si vzali selfie, tak Jefferson se nás zeptal na tu otázku, kdo vlastně vymyslel selfie. Has a gift.
I know I'm not. Aha, ale pozor, teď už dokonce můžeme odpovědět, protože známe už dávno otázku, kdo to udělal. So I can go back in time. Můžeme se vrátit v čase. Tak, a je to tady, teď se nás zeptá. Tak, a co když ta holka ještě není mrtvá? Můžeme ji zachránit určitě, to je jasný. Tak. Nejdřív se musíme dostat teda do ty, na ty záchody, ale... Teďkon se nás teda ptá, kdo vlastně vymyslel to selfie a tak dále, ale my už známe odpověď, protože... je mi divně, I have to use the bathroom. Pane bože, proč? Je mi nějak je mi divně, anebo potřebujeme jít na záchod, no tak skvělý. No tak musíme říct, že je nám divně hold, no. Já bych teda odpověděl, protože tu odpověď už známe. Nice try, Max. But you're a on nám to nevěří. We can talk more after class. Jasně, takže můžeme si promluvit až po tom, co zazvoní. Jefferson wants to keep me after class. Jo, ne, až to skončí. On nás chce nechat po škole. A pane bože. Very good, Victoria. Smutný obličej. This icon means you learned a useful fact that you may be able to use in your rewind. Jasně, takže tady ta ikonka teda označuje, co v podstatě můžeme použít v minulosti. Tudíž, ona teďkon odpovídá zase, myslí si, jak je hrozně drsná. A my teď můžeme použít tu její odpověď, protože ji známe. Konečně. Tak moment, teďkon se nás teda zeptá. A pozor, ještě se nás táže. A teďkon bude čas už odpovídat, ne? Tak moment, teďkon teda podá tu otázku, pokud se nemýlim. Tak, dobrý. Tak, space to skip. Teď už nás to teda, teď se nás zeptal a dobrý, teď teda můžeme odpovědět tak, jak chceme. Teď totiž známe odpověď. Invented by a French painter named Louis Daguerre around 1830. Přesně tak. Somebody has been reading as well as posing. Tak, teď nás pochválil, nenechá nás po škole, využili jsme tady tu informaci a výborně. Viktorie už teďko nebude machrovat. A ježiš, to je tak úžasná věc. Mimochodem, když teda podržíme shift a pravý tlačítko zároveň, tak se ten čas bude vracet mnohem rychleji. Jasně, tohle už jsme slyšeli, nevím, jestli se to dá skipnout, nedá se to skipnout. Spacem neboli mezerníkem teda občas můžeme přeskočit tady tu událost, protože to už se samozřejmě stalo a to už jsme viděli, ale tak nevadí. Max, you are not crazy. You are not dreaming. It's time to be an everyday hero. Tak, je čas být hrdinou, protože samozřejmě nezbláznili jsme se, nic se nestalo. Počkat, ale tohle mě zajímalo. Pochválí nás za to, že jsme věděli odpověď. Držte hubu chvilku. Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you? No, excuse us. Tak. Excuse us. Tohle se prostě už stalo. To je tak boží. Dobrý. Am I not avoiding? Not sure if I have one. I'm not avoiding, pane bože, já už nevím, co nám říkal, ale, tak moment, nejsme si jistý, jestli nějaký ten dar máme. Given your selfie output, I'm sure you must have about 1,000 pics by now. It'll take a long time to find a good one. Max, don't wait too long. John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Bla. Don't let me stop you. Jasný, tak jo. Press control to quickly undo your previous action using the rewind. Aha, tak jo. Control. Jo, takhle. Takže my to teda můžeme použít i k tomu, aby... Jasně, takže když zmášneme kontrol, tak v podstatě my přeskočíme tu naší předešlou akci. Samozřejmě musíme okamžitě potom, co se to stane. A v podstatě přeskočíme to, co jsme udělali. Takže tohleto je, prosím, dámy a pánové, přesně to, co jsem si vždycky představoval pod pojmem ovlivnit příběh. My opravdu můžeme kdykoliv vrátit čas tak, jak potřebujeme. A v podstatě nějaký rozhodnutí, který uděláme nebo který učiníme, jsme třeba ani nemuseli vůbec učinit. Tudíž teďkon ten rozhovor vůbec neproběh a on se v nás teda nesklamal a nic jsme mu neřekli a prostě jako by jsme s ním ani nemluvili. Skvělý, tyve. Tak jo. A bože, takže nakonec my se s ním musíme promluvit. Bože můj. Dobře. John Lennon said, I'm not avoiding. Takže teďkon můžeme použít to, co nám on v podstatě řekl, takže bude spokojený. I think John Lennon once said that
Life is what happens while you're busy making other plans. Max, you're on fire today. All the right answers, good. Tak, je spokojený, výborně. Použili jsme to proti němu, i když teda říkal, že hvězdy se jako moc nestotožňují s těma selfiečkama a tak dále, a tak dále. Každopádně použili jsme to, co John Lennon said, teda co John Lennon řekl, tudíž to, co nám řekl vlastně i předtím pan týpek, učitel. A teďkon teda už potřebujeme doběhnout dokonce do to, na ten záchod, protože nevíme, kolik času máme. A musíme teda jenom doufat, že se už tam nic neděje. Tak, enter, okamžitě tam vstoupit a vypadá to čistě, protože... Dobrý, takže teďka musíme teda opakovat veškeré kroky, které jsme provedli. Takže, přesně tak, rozlili jsme fotku, umyli jsme si obličej, vyfotili jsme motýla. Tak, a teďka by tam měla přijít teda ta holčina, kterou předtím střelil. Tak, a je to tady. Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am. No jo, jenomže jaký sakra zachránit? Fireball! Fireball, dobrý. Look, pane bože, musíme to zapnout. Potřebujeme kladivo. Kriste, pane, move. Jo, kladivo! Tak, no tak, seber to. Tak, dobrý. Pane bože, už tam má tu zbraň, ty kravo. Ne! Ty vole. Ach jo. No tak jo, tak musíme to ten čas vrátit víc. Tak, počkat, to ale nemůžu stihnout, move. Tak, počkat, seber to kladivo, jo, my už to kladivo máme. Tak, hammer, tak, dobrý. Tak, a je to. Tak, už nikdy se jí nedotýkej, ty blázne. A je to. Další posraný den. Dobrý, ale vyšlo nám to, zachránili jsme ji. To nemůže být pravda. Zrovna jsme viděli holku, kterou střelili a pak jsme ji zachránili. Prostě nesmíme spanikařit. Teďkon prostě děje se něco. Dobrý. Takže sekuriták nás teďkon vyhazuje, protože teda jestli neslyšíme ten alarm, tak prostě musíme jít ven. A my jsme mu řekli. No, jestli něco schováváme, ne. The situation is under control. There's no emergency here. Leave Miss Caulfield alone and please turn off that alarm since that's your job. Oh, takže tohle vypadá jako ředitel školy a ten se za nás postavil. Řekl, že je to všechno v pořádku, že žádný poplach tady není a tak dále. No tak se s ním půjdeme pokecat, protože jako mně přijde, že by asi něco mohl tušit. Tak se s ním promluvíme. Tak vypadáme maličko vystresovaně, jestli jsme v pohodě. Že se bojíme o svoji budoucnost. Dobře, takže můžeme k němu být vždycky upřímný. Takže, jestli jsme náhodou neudělali něco špatně. Report Nathan, hide the truth. Takže, teďkon. Viděli jsme totiž to, co se stalo. Takže teďkon, buď to můžeme nahlásit Nathana, a nebo teda tu pravdu zatajit. Já bych řekl, že bychom ho měli nahlásit, co vy na to? Asi jo. Protože měl tady zbraň, ohrožoval v podstatě jednu holku, kterou zastřelil a nebejt nás, tak by nežila. Já myslím, že bychom mu to měli říct, je to asi ředitel, tak. In the girl's room. Nathan Prescott. Jo, jsme si 100% jistý, že to byl on. Tak, viděli jsme všechno a choval se naprosto bláznivě. Tak, zpomal. Jo, viděli jsme ho, aniž by on viděl nás. A byli jsme za nějakou zdičku, tak jo, prostě... Chce prostě vědět, co se přesně stalo. My jsme mu to víceméně řekli, ale... And one of Blackwell's most honored students. So it's hard for me to see him. Jo, jasně. Je mu to prostě divný, že to slyší, protože jeho rodina a celkově on je jeden z těch velevážených studentů tady té školy. A are you going to bust him? This is prostě utek. I'll look into the matter personally. Thank you for bringing it to my attention.
Dobře, takže děkuji nám za to, že jsme mu to řekli aspoň a že to nějak zkusí prozkoumat, ale prozatím je to hodně, řekněme, dost ofenzivní a nemůže se být jistý tím, jestli je to pravda a tak dále. Tak, this Icarometeor action will have consequences. You can rewind to change the outcome. Aha, takže tady ta ikona, to znamená, pokud vidíme motýla, tak to znamená, že to bude mít nějaký následky. Dobře, takže bude to mít nějaký následky a my si teda můžeme ještě jednou rozmyslet, jestli mu to řekneme nebo ne. Já si myslím, že když jsme mu to řekli, tak to bude v pohodě. A nebudeme moc ale naše rozhodnutí změnit po tom, co tady ten areál opustíme. Takže teď se ještě musíme rozhodnout, jestli to teda řekneme, anebo jestli to zvrátíme. Ale já si myslím, že to můžeme nechat tak, jak jsme řekli. Takže teďko nás teda vyhazuje, tak jdeme ven. Každopádně já si myslím, že jsme udělali dobře. A tohle je opravdu něco, co se mi strašně líbí. Tohle je opravdu prostě měnění příběhu tak, jak má být. Ne jako Telltale, který prostě ty změny mají minimální. Tohle je opravdu něco, čemu se opravdu dá říkat ovlivňování příběhu. A tohle je, dámy a pánové, Life is Strange. Skvělá hra prozatím. No a tohle by mohlo být teda všechno z prvního dílu Life is Strange. Tato hra vypadá prozatím opravdu parádně a já doufám, že se vám líbí stejně tak jako mě. Tady to vracení času je opravdu to nejlepší ovlivňování příběhu, který jsem prozatím viděl a musím říct, že Telltale Games mají opravdu co dělat, aby se svýma adventurama mohli aspoň konkurovat tady té hře, protože tohle je opravdu parádní úžasná věc a hrozně mě to baví. Já doufám, že vás taky. Ta angličtina je tady hodně jednoduchá a já doufám, že angličtina vám nevadí a že to, jak to překládám, vám v podstatě stačí. A jestli byste teda měli zájem o tady tu hru jako Let's Play sérii, nezapomeňte 1000 lajků a jak říkám, je to asi prozatím všechno pro tady ten díl, ale já věřím, že k tady té hře se ještě vrátíme. Prozatím se teda mějte krásně, doufám, že se video líbilo, pokud ano, nezapomeňte na like, share, ale to je jenom na vás a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se krásně a adios.